Takže čas lidi, já jsem Karmaj, vítám vás dnešního videa, v dnešním videu. Jsme na serveru trenant.eu. Ano, je to můj oblíbený server. Back to game. Promiňte za lagy, ty FPSka dneska nějak fakt jakoby blbnou, nevím proč. Asi to, že mám docela starý počítač, ale to nevadí. Jsme na serveru trenant.eu, určitě vám dám buď IP dole v popisku. Počkej, je jak na... Sekorduje Jakary. Točím video, ok, dobře, to se nějak nebudeme úplně týkat tý... Hele, abych upozornila na mě, tak dám taky. Taky točím video na kanál Karmigo 59. OK. OK, jsem zvědavá, co na to odpoví, ale to je jedno. Mě nezajímá jejich odpověď. OK? Dneska buď půjdeme na survival, nebo půjdeme tady na duely. Asi půjdeme spíš na duely. OK, někdo čeká na TNT runu. OK, jdeme na TNT run. Zkusíme TNT run. To je poprvé, co tady na trenéru zkouším TNT run, jo. Tady, když tak, jak tady je to lobby 372, OK, tak tam dole máte IP adresu, takže play.trenant.eu, OK? Dobře, můžete se sem napojit. Tady na tom serveru teďka hraju docela často, nebo teďka moc ne. Ale jo, jinak tady hrajou docela často, mají tady dobře spravený pluginy, survival je taky dobrý. My tady s kámošem máme třeba společnou resku, jo, OK. Jestli chcete, tak tady nasazíte hodně lajků a bude s ním společný video. Jo, dobře. Jinak před začátkem videa určitě můžete dát like, odběr, zvoneček a jo, můžeme jít na to. Určitě můžete ještě dolů do komentářů napsat, jestli si mám změnit nějakým způsobem intro. Mám tady asi 10 internových, prostě, já nevím, já když se prostě nudím, tak se prostě nudím. OK, jdeme na sumo, protože ten, kdo hrál TNT run, to lívnul. Ale OK, připojujeme se do suma. Čekáme. Jo, tohle je Minecraft zdarma, není to nějaká placená verze, je to úplně vanila, jinak... Pro více toho je to Vanilla 4, jo, ok. Já neumím jak bojovat, takže... Jo, dvakrát jsem ho hitla. Ne, se zadmi nepůjdeš. Ej, ne. Já prostě neumím duely, abych pravdu řekla. Ok, dobře. Ok, tak mě schoď. Schoď mě. Jen mě schoď. Ok. GG. Počkej, já jsem vítěz. Počkej, to jsi fakt byla vítěz? Aha, co? Teď on mě schodil. Dobře. OK, nevadí, jdem si zahrát survival. Tak, survivale tady. Jinak promiňte, jestli se vám nenačítají nějak bluginy nebo něco takového. Nevím, čím to je, mám plnou Wi-Fi, mám plný internet, no, i když trošku ten internet dneska blbne. Už mi asi dvakrát spadnul, když jsem koukala na nějaký videa, takže... Kdo chce dia? Já chci dia. Já. OK, byla jsem první. Prodám diabloky levné mysliky, kupujte. Ne, díky. OK. Jdeme do náhodního teleportu. Protože to dělá asi každý hráč, když chce hrát survival. Náhodný teleport. Tak, jsme právě ve vodě. Ne, prosím. Uf. A já prostě myslela, že se spavnem zase někde na pustém ostrově. Dobře, ale máme tady stromy. To je dobře. Ale asi jako první se vytěžíme hlídnu. Jsem zvědavá, jestli tady bude teďka probíhat nějaký event, protože každou chvilku tady probíhá nějaký event. Jinak pokud chcete nějaký video z gamerového servera Světa draků, prostě OK. Můj kámoš na to nějakým způsobem zůstal IP adresu,
Jo. Jo, okej. Okay. Hele, počkej, tady byla jeskyně. Kam tady byla jeskyně? Já, nebojte, já nemám X-ray, ale mně se prostě ty bluginy nějakým způsobem nenačítají, takže... Okej. Okay. Nevím, jestli se nám tohle video prostě bude sekat. Nevím, hold, no. Jako s těma FPS-kama je to lepší. Tak, vytěžíme si tady hezky pár stromů. Proč mám hlínu? Z hlíny si můžeme postavit baráček. Bude velice krásný. Já jenom fakt budu teďka potřebovat kontrolovat bandikam. Už natáčím 5 minut, si děláte srandu ze mě. To nevadí. Jak jsem říkala, dlouho prostě, než jsem neříkala, ale řeknu, dlouho nevyšlo video z Minecraftu. Nebojte, napravím to. Tímhle s tím způsobem. Ještě mám IP adresu, kde taky docela hraju na serveru Castrolcraft, ale tam je hodně málo hráčů, takže hodněkrát hraju spíš na Trendu. Tam je i, jako máš fakt dobře spravený pluginy. Už jednou tady byl u mě Moon, ale nenatáčel video, prostě si ho jenom zahrát, takže nice. Pokud natáčel video, mám u něho odběr, jo? Klidně Moonovi taky dejte odběr. Baví mě jeho videa docela. Nebo jako my na ně koukáme s kámošema hlavně. Někdo to prostě o velkou přestávku ve škole pustí a bum bam baraba bum. Nebo si to pouštím prostě jenom pro sebe, jo. Jo. No nevadí, jdem si natěžit asi dřevo. Já si myslím, že už to bude stačit. Necháme nedotěžený stromík. Tak. OK, tak tady je fakt jakože... Tady je nějaký plácek, dobrý, tady se zasadíme tyhle ty. Tady to klenc vedle sebe hezky. Jdeme, tady vidíte nějakým způsobem mě, já jsem Steve, ano. Vezmeme si co nejvíce dřeva. Tenhle ten Minecraft jsem vlastně jako bych chtěla vždycky. Prostě kámoš nemá že oplacený Minecraft. Tak si prostě stáhnu tenhle ten Vanilla Minecraft a jo, od teď prostě hrajeme spolu. Nebo jako dlouho jsme nezahráli, ale to nevadí. Někdo tady má torčky. Kam ty torčky vedou? OK, OK. Snad tady nenatrafím na nějakého zombíka. Ale OK, tak tady ten o železo. Nechápu, kdo tady by tady nechával železo, ale OK. Jdeme si vzít nádherně crafting table. Ano, promiňte za moje krátké kraftění, já jsem prostě strašně pomalá v tom kraftění a prostě to nejde. Nejde to rychlejší, vám řeknu. Z 8 minut. OK, tak si rychle něco vykraftíme. Pokračování. Další pokračování. Za 3 lajky bude pokračování, ano. Za 3 lajky bude pokračování. Tak. Taky mám 8 styků. Tak. Vykraftíme si. Šmaria, já strašně pomalu kraftím. Vykraftíme si takhle. Krumpuc. Tak, nádhera. Tak. Vytěžíme si tady. Takhle. 3 koblastone. Musíme aspoň dostat nějaký to železo, že jo? Tak. Jak jsem říkala, prostě rychlý kraftění. Já a rychlý kraftění nejde k sobě. A nikdy asi v životě nepůjde. Tak. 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 Mám železo, nádhera. Ale, počkat, ale až nástroje si vykraftíme v dalším pokračování, jak jsem říkala, pro další pokračování 3 lajky, ano. Guys, já vám věřím, že to dáte. A jo, můžete se, jak jsem říkala, play.trenout.eu, můžete se sem napojit, můžete být v mém videu zdarma, jo. Ale pokud se vám video líbilo, dávajte like, odepírejte tento kanál a u dalšího videa zase čau.